Na všechny ty otázky. Co s lidem? Gorbačov, svoboda! A pro koho teď posledujete? Za Palacha. Jo, no tak pochopíte. Prosím vás, pomozte nám! Pomozte nám, prosím vás! Dobře, ještě svobodu. Ještě. Socialistický rozvoj uskutečňuje humanistický program uspokojování bytostných potřeb a zájmů našeho lidu. Máte toaletní papír? Nemám, bohužel už není. A kdy jste měli naposled? Minulý týden ve čtvrtek. Jak dlouho vám vydržel? Jenom dopoledne. Skončím na Ruzině asi jako ostatní kamarádi. Dobrý večer. Dnešek byl opravdu bohatý na události. Ruzyňské letiště v Praze dnes dopoledne krátce před 11. hodinou. Na dvoudenní oficiální návštěvu Československa přijíždí francouzský prezident François Mitterrand. Francouzského hosta u zvláštního letadla vítá Gustáv Husák a předseda federální vlády Ladislav Adamec. My jsme nakonec měli často styky širší a častější než mnozí oficiální představitelé. Ať už ta moc povolila tuto manifestaci z jakýchkoliv důvodů, jedno je jisté. Bez statečné účasti mnoha tisíc občanů 21. srpna a 28. října na Václavském náměstí by k tomuto kompromisu pravděpodobně nedošlo. Paní Zagorová, je to milá holka, všechno. No ale ona už 3 roky po sobě bere 600 tisíc každý rok. A další, ne 600, milion, 2 miliony berou. Thank you.
zadržujeme, ale potřebovali se ten autobus přijet. Rozuměl jsem, já jsem ti teďka říkal, že nám to se dal do pohybu, my už nikoho nepustíme zkrátka přijet. Existuje to, aby 15-letý děti určovali, kdy má odejít prezident, nebo kdy má přijít a kdo jim má být. Václav Havel byl zvolený za prezidenta Československé socialistické republiky. Dovedu tuto zemi ke svobodným volbám.